Čau lidi, to je Matýska z toho krče. Dneska se vrštěveme do nějakého domě. Vždyť moje video. Čau. Jdeme na to. Tu ten kufr, jo. To mě těžké. Mám tam postáž. Mám to postáž. Peřinku tam mám. Dneska to roztěhování do hotelu. A kde to je? Můžete mi to najít? Kde to je? Tady to bude. Zase to dám, jdu podívat. To je fakt hezký. Co tady dělají telefon? Jsou hádky dvě. Máme. Dneska se to teď užijem. A celý Ne? Chci vám něco hezkého říct.